into the grave. To be a Spartan, you must become the impossible. Greetings, Spartan. It would be my pleasure to serve at your side. Halo Infinite nečekaně odstartovalo svůj multiplayer ještě před oficiálním vydáním 8. prosince. Zašlápnout konkurenci obrněnou botou, dokud je ještě pod palbou kritiky. Zákeřné, ale geniální. Vývojáři MMO Star Citizen se stěhují do nových, daleko větších prostor a chystají se nabrat až 700 dalších zaměstnanců. To víte, za těch 400 milionů dolarů, které už vybrali od komunity, si můžou žít jako králové. Teď ještě tu hru dodělat. Služba Xbox Game Pass Ultimate nově nabízí svým předplatitelům 75 dnů anime streamovací služby Crunchyroll zdarma. A čas na to všechno jako asi máme brát kde? Grand Theft Auto The Trilogy, The Definitive Edition je zpátky na počítačích. I když, ono by možná bylo lepší, kdyby se tam nevracel. Takhle bude muset akorát Rockstar vyřizovat víc a víc žádostí o refund. This is Steam Deck, the most powerful gaming handheld in the world. Handheld Steam Deck od Valve nakonec vyjde až příští rok. Prý nedostatek dílů, sakra. A já už měla napsaný dopis Ježíškovi. Analog triggers and user assignable buttons allow for portable gaming without compromise.